10. Pět, čtyři, tři, dva, jedna a můžeš. A je to pravá, 5,80. A je to pravá, 1,50. Levá 2 minus 30, levá 4 bordel neřeš. Levá 2 minus tady je. A tady levá 4 bordel neřeš. 50, levá 1 neřeš, do pravý 2. 60. Levá 1, do pravý 1 neřeš. 60. A levá 1, hned bez pravá 5, patník neřeš. Váže levá 5, tady rozbalí. 50, horizont, polevu, horizont, 80, do lesa, pravá 1 minus, 50, a 50 pravá 1, konec, utáhne do pravý 2, do pravý 2 a do levý 3 tady hned, do pravý 1 a 30, horizont, prodej, levá 1, horizont, prodej, 30, pravá 1, 40, pravá 3. Neřeš. 40, levá 1, 60, vlásenkou, do pravý 3. Vlásenkou do pravý 3, 20, levá 2. Levá 2, 50. Levá 1, 50. Pravá 2, minus rozbalí, neřeš. 40, pravá 2. 40 horizont středem, do levý 1, 100. Je pravá 2, 40 je horizont středem. Horizont středem, no. Do levý 1, 100. A pozor, 40 pravá 1, 60 levá 1. Počkej, co je za horizontem? Tak pozor, teď jsme se maličko. Horizont, pravá 1. Tady bude levá 1, 50, no, no. Levá 2 minus a jo. 60. Za horizont pravá 2, 30, pravá 3. Pravá 3, to levý 3 neřeš přes horizont, cíl. Jo. Já jsem už neviděl, kámo, já jsem si mohl rozsvítit.